naivní dobrák, že nemáš ženskou, která by na tebe čekala, je snadným terčem svého okolí. Jmenuje se Magda a má zlatý srdce. Takovýhle štěstí to ti bude každý závidět. Ale i jeho laskavost má své hranice. Ty nesmíš být takový dobračisko. Tragikomický příběh. Sadím se, že to bude kluk. Tak je to tenhle. Černej. Svatej z krejcárku. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.